Děti, dneska jsme tady u dalšího videa a už vidíte, že tady to je asi LPC Wendy. Jo, a dneska to bude challenge siamských dvojčat. Takže jako první tu máme rozkrájet jablko. Ale jo, musíme používat jenom tuhletu ruku a tyhle ty nemůžeme používat. Představte si, že to prostě máme zablokovaný. Takže podrž to jablko. Já možná to dám trošku, aby to šlo vidět, že tak jako, že to loupem. Loupem. Teda, krajné, drž to pořádně. Drž to pořádně. Drž to může jablka. Ne, to nesmím používat. Nesmíš používat! To je prostě hrozný, to nás prostě donutí. Jo! Tak potom si ho na konci videa sníme. A další challenge bude asi skládat oblečení. Tak já to dám... A kolik dneska bude jenom tenhle channel nebo je ještě jiný? Jenom tenhle channel. Okay. Takže jdeme skládat oblečení. Nesmíš používat tuhle ruku. Já to nesnáším. Takže... ono to ještě moc málo, tak. Takže... Ne, musíme pozorat. To co? Jakou koši by si vybrala? Potom to musíme ještě složit. To narovnám, protože to nejde jinak. To nejde. Dobrý. Yes. Vem to za ten druhý konec. A natáhnem to takhle. Takže. Ne. Vem to. 3, 2, 1, teď. Yes. A tak. Yes. Paráda. A bez používání. No, jenom jsme si to rovnali. A teďka bude vázání boty. Už je to celkem stará bota, protože už máme. Takže jdem vázat. Takže nejdřív uděláme kličku. Tady to si vem. Tuto. Takže nejdřív uděláme. A tahej. Tak. Jak se to dělá? Uděláme takovouhle, no. Počkej. Znova utáhnem. Tak stačí. Daj! Jo, je to zavázaný! A možná to bylo úplně všechno teďka a my si dáme ty jablka. Protože my už jsme neměli žádný jednodušší to challenge na siamský dvojčata, takže dobrou chuť. No dobrý. Výborný. Tak čau. Čauky.